zvoníme pro Matěje Kotalíka s Londonem, stáj Dita Opalice. London je po recepci Lomitas z matky Lady Lucy po Lopez. Lomitas byl hřebec rakouského chovu po dědečkovi Lord, z matky Lady Lucy po Lopez. To byl Hanoverán. Připraví se Horký, Zibová, Šlechta, Mrzena, Marešová. A viděli jsme 4 trestné na Oxeru. Matěje máme doma. A zvoníme Venovi Horkému, Vali, JK Tandem.